hladinou a už ji není. Zlatá rybo, slyš má slova, vylez z vody, zjev se znova, ale nepá, ryba nikde. Chvíli čeká a pak mávne rukou. Snad se mu to jenom zdá. Dámy a pánové, vítám vás v novém roce 2021. Vítám vás na svátek Tří králů. Vítám vás ve Varichově vile. Vítám pane profesora Cyrila Hešla. Dobrý večer. Dobrý večer. Mé jméno je Martin Dvořák, jsem ředitelem, choreografem, tanečníkem, uměleckým vedoucím pro art a z této pozice budu moderovat i dnešní večer. My jsme vlastně už ke konci loňského roku započali tento cyklus, který se jmenoval doposud online advent u Vericha. Pochopitelně advent už skončil a my jsme si mysleli, že je dobré vnášet myšlenky, které tak nějak nekloužou po povrchu, mají nějaký pozitivní náboj i v roce 2021. A proto jsme tento cyklus přejmenovali na v obýváku u Vericha a budeme ho přinášet jednou měsíčně, buď online, anebo pokud možno i pro živé diváky tady ve Varichově vile. Nacházíme se nyní jakoby v pracovně u Varicha, všechno tomu nahrává. Pane profesore, vypadáte jako ve své ordinaci. Já vypadám jako váš pacient. Já myslím, že vypadám jako Varich. Ne, tam vám něco chybí. A moje první otázka je možná na psychiatra poněkud netypická. Nicméně představte si, jsme v roce 1980 a vyrežírujete večer básnířky Achmatovové. Jak jste se dostal k této činnosti? To bylo docela zajímavé, protože to bylo přes mého bratra. Můj bratr byl geofyzik, on bohužel zahynul potom při výkonu povolání. A ten z bratry Kužílky, z nich jeden je později známým politikem a aktivistou, pořádali takové večery, mimo jiné dadaistické, a jeden z nich byl večer poezie. Oni kamarádili s překladatelkou, která tu Achmatovou tehdy přeložila, a hledali místo, kde by to bylo možné uskutečnit, a našli to v divadle v Nerudovce, v té ulici někde v polovině bylo takové, to divadlo už tam dneska není. A já jsem se k tomu dostal tak, že mě bratr požádal, jestli bych k tomu neudělal hudbu scénickou, to znamená namíchal něco a nepouštěl to tam k těm básním. A já si pamatuju, že ten večer byl naprosto neuvěřitelný, protože odborného poradce dělal Břetislav Daněk, což byl režimem pronásledovaný historik, kouzelná postava, který kontroloval, aby to sedělo po stránce věcné. Oni měli spoustu historických materiálů, které nazbírali ze života tehdejšího Sovětského svazu a vlastně z toho pronásledování Achmatovové a Zoščenka. A ta Ivana Jakubcová, která přeložila ty básně, přeložila krásně, přestože ona povoláním byla snad geofyzička taky nebo něco, já nevím. A ti recitátoři byli můj bratr, Dana Dětková a Liba Geppertová. Libuše Geppertová, to byla jediný profesionál, my ostatní jsme byli amatéři. A já si vzpomínám, jak to ten večer byl krásně vygradovaný, kdy bratr přečet vždycky kus z toho Ždanova, což byl ten sovětský politruk, těch hanopisů nebo vlastně spílání Achmatovové. Konkrétně si pamatuju větu, že poezie Achmatovové je poezie rozčilené padničky pendlující mezi budoárem a modlitebnou a že poezie Achmatovové a literatura literatura Zoščenka patří k tomu nejreakčnějšímu bahnu, které jako současnost splodila. A tohle to dočet a do toho spustila ta Líba Pobřeží Severního moře, hranice naší slávy i běd. A pod to byla ta muzika. Takže vy jako umělec si umíte představit, že vám přejde mráz po zádech v tuhletu chvíli. Tak na to moc rád vzpomínám. A pak dělali teda z bratry Kužilky ty dadaisty, tak tam jsem chodil spíš jenom jako divák, ale u té Achmatové jsem dělal muziku, pouštěl jsem tam
Rachmaninovu mši, což málo kdo vlastně zná, protože Rachmaninov je především v očích a v uších současného obecenstva pianista a autor klavírní tvorby. Rachmaninovu mši, kterou naspíval sbor běloruských emigrantů tenkrát, a já jsem to dostal od jedné ruské tehdy sovětské disidentky na propášováno na magnetofonovém pásku, tak jsme to měli jako takovou vzácnost a ono to krásně korespondovalo s tou Achmatovou. A samozřejmě, že do toho vstoupil Modigliani a celý ten příběh. Takže to je ten rok v Nerudovce. Vidíte, a kdybyste mi to nepřipomněl, tak bych si na to měl. Máte pocit, že to téma je aktuální nebo nosné i v dnešní době, kdyby se k tomu chtěl já jako tvůrce obrátit? Určitě ano, protože v současné době, která je takovou tou postmodernou, ale myslím v tom dobrým slova smyslu, že umožňuje všech syntézu všeho se vším, tak si myslím, že prostor pro to navracet se k těmhletěm věcem a k takovému tomu původnímu ostrému vědomí a k tomu romantismu našeho mládí a toho, čím jsme žili a čím žila generace před náma. Takže ten prostor tady je a když se toho chopí někdo, kdo pro to má smysl, tak to, myslím, může oslovit i dnes generaci, která o tom nemá třeba ani tušení. Právě. Jako psychiatr, co si myslíte, jakou roli může hrát poezie pro člověka a jeho život každodenní? K tomu mám dvě věci. Za prvé příklad svého otce, který byl strojní inženýr, matematicky zaměřený a byl vlastně profesorem na technice, původně tedy v ČKD konstruktorem, a zároveň znal skoro celou českou poezii z paměti. A tyhle ty dva světy se u něj nikdy nemíchaly nebo neprolínaly, ty byly zvlášť, ale když přestoupil z jednoho toho domu duševního do druhého, tak najednou spustil třeba Viktora Dyka, nebo zejména Dyka měl rád, nebo Seiferta a podobně. A pak zase se vrátil zpátky do toho domu té deskriptivní geometrie a techniky a matematiky, kde ta poezie nemá vlastně místo. A tam se to nemíchalo. Zatímco takový Zdeněk Neubauer mi říkal, že u něj se to dohromady ta věda s tou poezií, s tou filozofií pořád mícha do jednoho pytle, což jsou jako dva různý fenomény. Takže ta poezie může fungovat jako protiváha něčeho, co je třeba relativně sterilní nebo neživotný, řeklo by se, a tu poezii je v tom třeba hledat. A když ji máte zvlášť vedle a umíte a oslovuje vás, tak jste o to bohatší, asi jako když znáte nějaký další jazyk. A ten druhej, ta druhá poznámka, kterou jste mě připomněl, byla beseda s Jaroslavem Seifertem, na které jsem kdysi byl, tady někde nedaleko, to bylo, myslím. Byla tam ještě taky Madla Vaculíková, si vzpomínám. Myslím, že to pořádal tehdy Jonáš klub, nebo ten klub spřízněných duší, kolem divadla Semafor. Kde to bylo roce? Kde byla, no já nevím, byl to už tak 70, už začínala ta normalizace a do těchto těch ovšem uměleckých struktur pronikala, když se sešli přátelé, pomalej, takže mohl to být tak rok 70. Tak myslím, že to byla Madla Vaculíková, která byla tehdy takovou tajemnicí toho klubu spřízněných duší, tak uspořádala setkání s Jaroslavem Seifertem a tam padla otázka na něj, co říkáte rozboru básniček ve škole. To bylo, já nevím, dneska se to už asi nedělá, nebo ztratil jsem kontakt, ale my, když jsme chodili do školy, tak se rozebírali básničky, co tím chtěl básník říct a jak to myslel. Taky si to pamatuju. A Seifert říkal, prosím vás, to se dělá, teď sál zašuměl, no samozřejmě. Říkal, no to ale přece nejde. A on říkal, no jak to, že to nejde? A Seifert říkal, no přece, kdyby se ta báseň dala říct nějak jinak, tak by se nemusela napsat jako báseň. Proto je to báseň, že se to nedá jinak vyjádřit. Čili nad tím přece už nic dalšího nevykoumáte, než že to řeknete tak, jak to je, protože to, že to je báseň, to je ta přidaná hodnota nad to sdělení, které to má po věcné stránce. To, že někdo šel a pršelo a upad, to je sdělení. Ano. Ale to pláče to v srdci mém, jak na město, když tíše poprchává, tak to je už jako, tam je něco navíc. Takže jsem si uvědomil, že poezie má pro každého, komu se otevře a zpřístupní, nebo kdo si k ní najde cestu, nesmírně obohacující a další rozměr vnímání světa přinášející význam. Je rozdíl mezi poezií, kterou si čtete sám, a poezií, kterou někdo čte pro vás, nebo je interpretováno?
Ten rozdíl nepochybně je a je zajímavé, že někdy je lepší to, jindy ono. A velice záleží na tom interpretovi. Já když si vzpomenu na báseň Já se tam vrátím v podání Otomara Krejči, tak nikdy bych to, co jsem v té básni slyšel, neuslyšel, kdybych si jenom čet. Protože přece jenom tu kreativitu interpretační, když nejsme profesionále, nejsme herci, tu nemám. Takže vlastně tam ještě ta další přidaná hodnota je ten hlas a ta modulace toho, kdo to říká. Ovšem, když je ten interpret špatný, nebo když není po ruce, no tak zaplať pánbu za to, že si básničku můžu přečíst. My se nacházíme v domě, kde žili vedle sebe Vladimír Holan a Jan Werich. A vy jste se přiznal, že umíte nějakou báseň Vladimíra Holana, tak teďka vás trošku prozkouším, jaký jste recitátor. No tak já, ona tato doba tomu moc nepřeje a je od vás odvážné, že se pouštíte na takovýhle let. Ale já se rád pouštím. Když jsme v domě Vladimíra, kde žil Vladimír Holan, tak si řekněme, báseň, která mě oslovila hned několikrát, poprvé v souvislosti s tím, jak vznikla, to znamená na nástup německé okupace, po druhé v souvislosti s tím, kdy mě zazněla, to znamená nástup sovětské okupace, a po třetí po revoluci, kdy jsem pochopil tu její nesmírně poetickou hloubku. Nikdo si nemyslí tam u vás všech, že tato zem, v níž ještě žiju tiše, dnes nebo zítra bude k vaší píše, psí kůži dobrou na dudácký měch. Nikdo se neraduj tam u vás zřištnou lstí z vteřiny ticha míru zasvěcené. Jen zradili jste a už trest se žene a začne vaší podlostí. 100 let je nic, mě básníkovi. Povídám nic a proto ber kde ber můžeme počkat. Už teď mezi slovy nevy, kdo si jiný stojí u kamer a natáčí. Děkuji, to je velmi aktuální. Vy sám jste Vladimíra Holana někdy potkal, zažil ho osobně? Osobně jsem ho nezažil. Zažil jsem v Libereckém, tehdy divadle Ypsilon, po hostině soubor, který recitoval celý večer z díla Vladimíra Holana. Takhle jsem s ním přišel poprvé do styku jako student gymnázia, jako s básníkem, ale osobně jsem se s ním nesetkal, na rozdíl od toho Seiferta. Když porovnáte tu jeho poezii vedle jeho současníku, nebo vůbec vedle básníku 20. století? Tak je to něco úplně jiného. V čem? Holan mně připadá, jak si, kdybych to přirovnal k hudbě, tak jako takový postromantismus, který je řízlý soudobou hudbou, který není každému úplně srozumitelný a který má jako daleko hlubší tu přidanou hodnotu, která není vystavená na klasických rytmech, na klasických rýmech, a přesto cítíte, že je to báseň. To se notabene projevilo i v tom, co jsem tady teď říkal, že to není básnička Einsweidera i Pohlcaj. A je tam méně takového toho poetismu seifertovského, ale zase je tam víc takové břitkosti janáčkovské. Já mám pořád mě to taky napadlo, že řeknete možná Janáček. Jo, mě ta hudba přitahuje k tomuto porovnávat, protože to je opis, který je mi bližší než slova v tomhletom případě. A jediný, kdo mi to trošku připomíná, i když zase jenom v některých pasážích, je Ivan Blatný. Ovšem osud Ivana Blatného je samozřejmě taky v souvislosti s psychiatrií nesmírně pohnutý v té Anglii a v té léči, i v tom, jak se vlastně to dílo, jakým řízením osudu dostalo zpátky na světlo boží. A krásně byl zpracován v tom románu Básník, ano. To jaksi velká poklona autorovi, kde mě napadlo na mnoha místech, že mi to pořád nějak toho Holana i v souvislosti s tou neúplně otřelou psychikou, neúplně jaksi běžného ražení, tak mi to toho Holana připomíná, ale možná, že literární kritici by mě vyvedli z omylu. Já se musím přiznat, nevím, my jsme jako Pro Art už dělali večery jak o Ivanu Blatném,
tak o Vladimíru Holanovi, ten měl premiéru právě tady na podzim a pokud máte zájem, tak vyčkejte a snad ho budeme hrát i pro živé diváky zase na jaře, nebo v létě, nebo na podzim, nebo snad v zimě. Projekt se jmenuje Holan Vanutí, sledujte program Berichovy vily a nebo Vili Lefbér v Brně. Dobře, přesuňme se od poezie k próze nebo vůbec k divadlu. To je Jan Werich, který také žil ve vile a vy jste dokonce přinesl něco, co snad ještě nikdy žádné oko nespatřilo. Představte nám jeho dopis. No to je taková zajímavá souhra okolností. Ona existuje teorie malých světů, že když si budeme takhle chvilku povídat, tak nejenom, že třeba zjistíme, že jsme téměř příbuzní, ale že svět je nesmírně malý a že přes 3, 4, 5 lidí maximálně se znají všichni se všema. Takže takovým zvláštním kolotočem jsem se dostal ke dvěma dopisům, který jsem přinesl. Jeden je Werichův a jeden je Voskovců. To jsou originály tedy. Ten jeden ťukal Werich na stroj a podepsal, ten druhý psal vlastní rukou Voskovec. A k těm jsem přišel tak, že jsem je dostal k narozeninám před lety od svého kamaráda, přítele a lékaře Ládi Mertla. Jehož manželka je Alena Kožíková, dcera Františka Kožíka. Ten zase s tou psychiatrií souvislí tak, že román Největší spirotu začíná, takže přijde muž do ordinace lékaře a říká, pane doktore, já jsem k smrti smutnej, zkroušený, zžírá mě žal, nemám chuť žít, nemůžu už nic. A on mu radí, ať si zajde na komika a říká, zajděte si večer na Debiro a přijdete na jiný myšlenek. On říká, já jsem Debiro. A to je takové motto toho, když se snažíme vysvětlit, že duševní poruchy, třeba taková deprese, nejsou jenom otázkou názoru nebo změny na odklonitelné nálady. A tihleti manželé, Láďa Mertl a Alena Kožíková, mi k těm narozinám věnovali dopisy, které získali z pozůstalosti herce Josefa Kruse, který byl strýčkem Aleny Kožíkové. A ten jeden je tedy Werichu, tak tím začnu. Ano. A ten je poměrně obsáhlý. Vadu to má tu, že u toho nebyla obálka, ale tu zřejmě už neměl ani ten Josef Grus. A tudíž se neví, komu ho napsal, protože je tam Jan Werich v Praze v únoru 75. Je tady jeho vlastnoruční podpis. Je to pak ukáže divákům na kameru. A je to psáno i s doplňky tuškou na stroji. A jsou to velice zajímavé myšlenky. Například, svět nebyl nikdy jiný, než jaký je. Že nebylo únosců aeroplánu, bylo jen díky tomu, že nebylo aeroplánu. Nájemných vrahů však nikdy nebyl nedostatek. A přece každého dne byl svět o chlup lepší než den předtím. Každý dnešek je lepší než včerejšek, i když lidi dělají příkusy, aby tomu tak nebylo. Neboť domnívám se, toto nespočívá v lidském činění, nýbrž ve vesmírném rytmu, o kterém naštěstí víme tak málo. Není tudíž důvod k zoufání a pesimismu, když se můžeme vsadit s kýmkoliv, že zítra bude líp než dnes. Člověk nemůže nikdy dělat víc, než je mu dovoleno člověčenstvím. Míň může dělat vždycky. A jak jste si všimli, to s úspěchem probíhá. Ale přemýšlet, a to dá práci, umí jenom část lidstva. Ona část, ona tenoučká vrstva, která válčí s lidskou hloupostí. Krásně. Jinak ten dopis je mnohem delší a je o těch bitvách, které svádíme. Tak jo, můžete pokračovat s tím Voskovcem, já ho tady ukážu jenom na kameru. A ten druhý dopis píše Voskovec také někomu, koho oslovuje vážený pane doktore. A tam jsem rozklíčoval toho adresáta, přestože nebyl na obálce, protože píše, vážený pane doktore, to je dopis z roku 26, jo, ze 7. listopadu 26. Psal jste mi před časem do Itálie o článek pro vaše rozpravy. Dostal jsem se k napsání pár stránek teprve nyní a zasílám vám je zároveň s 6 kresbami, kterými jsem jej zpestřil. Trochu opožděně ovšem, snažil jsem se proto učinit článek časovějším tím, že jsem se umístil při psaní na hranici sezón. Snad to trochu pomohlo. V případě však, že se vám nehodí,
to mě už by ale opravdu v Aventinu, to bych měl ale opravdu v Aventinu definitivní smůlu. Račte mi laskavě zaslat i z obrázky na mou adresu. S projevem dokonalé úcty váš Jiří Voskovec. A protože je to do rozprav a protože mluví o Aventinu, tak jsem přesvědčen, že to píše o takovou štorchu Marienovi, který rok předtím založil ty rozpravy Aventina a Voskovec mu nabízí svůj text a vlastně mu tak trošku vyhrožuje, že když mu to neuveřejní, takže už teda bude opravdu naštvaný. To je krásný, děkujeme. To je vlastně světová premiéra tady těch... Ano, to je světová premiéra. ...dopisů. Pane profesore, vy jste velkým milovníkem klasické hudby. Jaký vliv může mít vážná hudba na duševní rozpoložení člověka? Dá se hudbou i fakticky nějak léčit? Tak úplně jednoduchá otázka na tuhle, odpověď na tuhle otázku je, že existuje disciplína v modalitách léčebných psychiatrických, které se říká muzikoterapie. A muzikoterapie má několik takových vlastně možností, jak působit. Jedna je prostá relaxace, že si lehnete na zem a pouští se hudba, která je uvolňující, relaxující, povznášející, nevzrušující. Jaká to je třeba hudba? To si volí ten pacient sám? Nebo? To volí zpravidla ten muzikoterapeut nebo ten, kdo to vede. Samozřejmě, že pacienti by si to mohli volit sami, ale ne často jsou třeba zběhlí v tom, jaké jsou možnosti. A to je většinou hudba, která je mírná, romantická nebo stereotypní, anebo za tím účelem napsaná. Taková ta relaxační, co se používá při meditacích a podobně. Může to být i hudba orientální. Pak je muzikoterapie, která je už trošku náročnější, za pomoci například orfových nástrojů, že se celá ta terapeutická komunita zatáhne do té produkce a mají bubínky, xylofon, paličky a různé hudební možnosti. A že se pod vedením toho terapeuta nebo i s přidáním zpěvu vyjadřují. A vyjadřují svou emoci, tak jako vy se vyjadřujete pohybem, tak oni se vyjadřují nějakým děláním nějakého zvuku. Ostatně, kdo byl někdy v mateřské školce nebo na hodině hudební výchovy, tak to ví. Tak to je variace na to pro dospělé. Tak to je muzikoterapie. A pak je to třeba často i poslech náročnějších děl a hledání v tom něčeho, co když potom ti, kdož to zažili, interpretují, tak to vypovídá jako takový projekční test, který může být vizuální, tak zrovna tak může být hudební projekční test o tom, co v tom slyší. Vezměme si takové adagietto z Mahlerovy páté symfonie, které je hudbou k filmu Smrt v Benátkách. Tak jsem nedávno zaznamenal takový muzikologický jako příkrý spor s jinak jako úžasným filmem Viscontiho, který to adagietto proslavil celosvětově jako nádherný klenot v hudbě. Že on to ten Mahler zřejmě takhle vůbec nemyslel a že ta hudba nemůže být takhle tristý, takže to je naopak píseň lásky, že je třeba si pod tím představit to vzedmutí tý té vášně a ty rozkvetlý jarní louky a že by se to hodilo spíš do filmu Mládí nebo něčeho takového a že on to Visconti použil vlastně špatně, ale vnutil tomu tu konotaci takovou, že už přes to vlak dneska nejede a je to pro všechny ta trýznivá bolest toho konce, té smrti v Benátkách. No tak já na tom chci jenom ukázat, že právě v té interpretaci toho, co jsme slyšeli, lze potom hledat zakopaného psa v duši na toho, kdo to je. Interpretaci těch pacientů. Ano, ten terapeut může na základě jejich a nebo jim nastaví zrcadlo, aby oni jako pochopili, proč to chápou tak a proč to nechápou jinak a s tím se pak dá pracovat. Ano. Čili to je obsáhlejší odpověď na vaši stručnou otázku, jestli hudba může působit psychoterapeuticky. Ano, může a používá se, ale bohužel v současné době nějak zvlášť frekventně já jsem ve své praxi zažil muzikoterapii vedenou ještě kdysi doktorkou Čepickou, tehdy Prusíkovou, ve výzkumném ústavu psychiatrickým v 70. letech a po ní už to pak nikdo nepřevzal a třeba u nás se teď vůbec muzikoterapie nepěstuje a je to asi škoda. A vy se léčíte jakou hudbou?
No já klasikou. A samozřejmě, že zní zase z toho všeho až na některé výjimky, což jsou naprosto špičkové výkony, třeba operní nebo symfonické, tak zejména komorní hudbou, a to zejména klavírním uměním a ještě houslovým. A komorní hudbou, tria, kvarteta. A kterými skladateli? Vždycky, když mám mluvit o skladatelích, tak se cítím provinile k těm, které nebudu jmenovat, protože jich mám rád hodně a protože jejich jaksi přínos do světové pokladnice je nesouměřitelný, protože je to jako srovnávat jablky nebo počítat hrušky s jablky. Ale určitě je to Antonín Dvořák. Toto je fenomén, který mě celý život nesmírně provází jako takovéto ta dialektika prostého, až jaksi selsky uvažujícího jedince s naprostým géniem, který skrz něj protékal. Ono ve skutečnosti se s ním opravdu prej dalo mluvit asi jenom o holubech, o lokomotivách, hrát dardu a popíjet pivo. Ale když se podíváte na, já nevím, partituru Rusalky, tak pochopíte, jak hluboká, jak úžasná genialita je v tom, když prostě se blíží něco neblahýho, tak se ozve to. A když se to ozve dole, tak se to musí ozvat trošku nahoře. Jako když je velká kompozice, obraz a je vlevo trochu červeně máznuto, tak musí být taky trochu vpravo. A ten Dvořák to všecko věděl. A přitom to byl kluk, který se málem vyučil řezníkem, tady z Nela Hozevsi, táta Hostinskej. Ale ten pánbu to do něj všechno investoval. Čili jako tenhle ten zázračný fenomén mě provází Dvořák. A pak samozřejmě Frédéric Chopin, což je zase jiná ošatka, to je básník klavíru, to je největší, co pro ten klavír bylo kdy napsáno. Taky máme představení ve Berichově Vile, přijďte se podívat. Tak to vřele doporučuju. Pak jsou to pochopitelně ti velcí romantici. To vám je zajímavé, že Chopin se narodil 1810. A to je rok, kdy se narodil zároveň další velikán klavíru Ferenc Liszt. Ferenc Liszt 1811, o rok později, ale 1810 se narodil Robert Schumann. Čili největší pianisti nebo tvůrci pro klavír světa, Chopin, Schumann 1810, Ferenc Liszt 1811, jako kdyby tak ten genetický zásobník celou klavírní tvorbu pro dalších 200 let pro klavíristy vypálil na začátku 19. století. A to století naše, ve kterém, tak teď už se to hraje. Ale oni to tehdy napsali. Takže to mě fascinuje. Samozřejmě genialita Bachova, Beethoven jako klenba nad vší klasikou. Ale pochopitelně a taky dost zásluhou Miloše Formana Amadeus. Já myslím, že Miloš Forman udělal pro klasickou hudbu víc než všechny možné hudební ústavy světa tím, že natočil Amadea. Teďka se podívejme na tu hudbu z pohledu právě těch jednotlivých skladatelů. Řada z nich vlastně tvořila, dalo by se říct, nějakou duševní chorobou. Nevím, jestli jste něco takového mapovali přímo, nebo vy sám osobně mapoval. Mě to velice zajímalo, protože zrovna z těch, co jsme tady vyjmenovali, tak... Kdo byl normální v povozovkách? Prakticky nikdo. Nejnormálnější z těch, co jsem jmenoval, byl snad Dvořák, a ten trpěl úzkostma, nebo takovou tou sociální úzkostí, bál se vycházet na ulici. Kdo trpěl vážnou duševní poruchou, to byl Robert Schumann, ten skončil vlastně a zemřel v psychiatrické léčebně v Endenichu a celý život trpěl onemocněním, které bylo na hranici schizofrenie a bipolární poruchy s takovým bipolárním průběhem. A je zajímavé, že americká psychiatrině, která sama je jednak expertkou na bipolární poruchu, jednak ji sama trpí, čili ji zná z obou stran, je jednak jako profesorka, která léčí pacienty, a jednak jako pacientka, kterou občas policie přiveze v mánii někam na uzavřené oddělení, tak napsala knížku, která se jmenuje Touched with Fire, poznamenání ohněm. A ta je právě o tom střetu té geniality s tou nemocí. A ta uvádí krásný graf, který znázorňuje život a dílo Roberta Schumanna, kde na vodorovné ose jsou roky jeho života, od toho roku 1810, a ty první skladbičky začínají, já nevím, 1819, až do jeho smrti v 50. letech. A každý rok jsou tam na svislé ose vypsány opusy skladeb, který ten rok napsal. A když se na ten graf podíváte, tak on jde takhle, že všechna díla napsal prakticky v hypománích a skoro nic nenapsal v depresích,
A pohled na tu jeho životní tvorbu je zároveň grafem, který by mohl být součástí chorobopisu o průběhu choroby. A to je taky graf, který pouštíme medikům, protože to je nesmírně výmluvný o tom, jak je vůbec lidská tvořivost nebo lidská činorodost v některých případech tou chorobou poznamenána, i když třeba obsahově se to u toho Schumana až na prostý výjimky vůbec nepozná. Potom... Proč to tak je? Co? Proč vlastně ten tvůrce, jakoby dalo by se říct, musí zaplatit nějakým svým křížem za to, jak a co tvoří? To je mystérium toho podhoubí choroby a tvorby, na které nachází trošku odpověď, ale připomeňte mi, rád bych odbavčil o těch nemocných skladatelů, na kterou trošku nacházíme odpověď zase v díle z úplně jiné ošatky jakéhosi doktora Carlsona z Islandu, který byl psychiatr se zájmem o genetiku a ten udělal takovou zajímavou studii, že Island je poměrně uzavřená epidemiologická laboratoř s přehlednou genealogií, protože tak, jak se tam jmenujou Olaf Dottir a Carlson, čili dcera Dottirová, nebo dcera Olafsona a syn Karla, tak se dá vystopovat, kdo je koho syn a dcera a už v těch matrikách to máte ložený. Tak on udělal na tom Islandu v 80. letech minulého století takovou zajímavou studii, že si vzal psychiatrický pacienty se zcela prokázanou nemocí, které byly hospitalizovány v psychiatrických zařízeních a jejich příbuzní, a pak cenzus normální populace a jejich příbuzní a porovnával, jak se v těchto těch dvou souborech vyskytují mimořádné tvůrčí osobnosti, jako vynikající vědci, vynikající lékaři, spisovatelé, básníci, někdo, kdo dosáhl nějaké proslulosti svou tvorbou, a zjistil, že těch tvůrčích a nadprůměrných zjevů je mezi příbuznými duševně nemocných daleko víc, než mezi příbuznými takzvaně normálních lidí. A to je pozoruhodný postřeh, který trošku koresponduje s takovými spekulacemi jiného britského psychiatra, Tima Crowa, který říká, že třeba schizofrenie je daň za jazyk, za řeč, a že když máme vlohu k neotřelému myšlení, tak do určité míry nás to disponuje k tomu být umělci, protože umělec je někdo, kdo se na věci dívá neotřelým, netriviálním způsobem, tvůrčím, ale když je to moc, tak je to moc neotřelé, moc netriviální a vede to k hospitalizaci, že záleží ještě na dalších vlohách, jako je soustavnost, schopnost nějak tu tvorbu uchopit formálně a tak, ale že prostě ta vloha k té tvořivosti je zároveň darem a zároveň rizikem. A že to je to podhoubí, kde se ta genialita s tím šílenstvím stýkají a někdy u některých jedinců to pak vypadá, že ta tvorba nebo že to šílenství je daň za tu tvorbu, ale ono to tak není. Ono to je možná daný tím, že to má společného jmenovatele v té vloze pro něco mimořádného, neotřelého, co se v tom lepším případě, když to je třeba spojeno s hudebním nadáním, projeví tak, jako se to projevilo třeba u toho Schumana. A pokud jde tedy o ty skladatele, tak vůbec nejvíc mě fascinuje a jsem rád, že na to může přijít řeč, protože jsem ho v té první vlně nevyjmenoval, Bedřich Smetana. Já jsem byl sice od mládí Dvořákovec, ale v tomhletom souboji, který byl těžce poznamenán zápornou postavou Zdeňka Nejedlého na souboji Dvořákovců a Smetanovců, došlo jednak v mé generaci k naprostému smíření a v mé osobě už úplně. Miluju a obdivuju je oba a Bedřich Smetana je u mě fenomén, který ještě neřekl všechno a na kterého určitě znovu dojde, ne ve smyslu takového toho prvoplánového představování národního obrození a přínosu těch oper, ale jako fenoménu, který je hlubokou sondou do tragiky lidského osudu a lidské duše. To je člověk, který byl nesmírně pronásledován životem na všech úrovních. Jednak osobně, jemu během 10 let v polovině 19. století zemřeli 3 děti a manželka. Zároveň i profesně, protože on měl spoustu nepřátel a pronásledovatelů
sbormistra a muzikologa Pivodu a dirigenta Majíra, kteří na něm tedy nenechali chlup a neustále na něj útočili. A on byl takový vlídný, resiliantní povahy s odolností vůči stresu a k tomu onemocněl teda příšernou chorobou, která ho naprosto deptala a vyvrcholila tou hluchotou v 50 letech, vlastně skoro přesně, což je pro skladatele tragédie. Když si uvědomíte, že ta největší díla, jako je třeba Má vlast, napsal jako úplně hluchý, který vůbec neslyšel, co to muselo být za imaginaci hudební. Takže Smetana mě fascinuje, studoval jsem jeho chorobopisy, jeho pitevní protokol, všechno, co bylo o něm napsáno, nálezy, které byly potom publikovány po exhumaci v 80. letech minulého století profesorem Vlčkem, Emanuel Vlček, ten autor Lebky českých králů a antropolog Národního muzea, jinak lékař a na tom, tak ten provedl exhumaci. K naší smůle to bylo v době, kdy ještě laboratorní metody neznali PCR nebo neznali testy, které by stoprocentně určily diagnózu, jako by tomu bylo možné dnes, ale s velkou pravděpodobností už ji určit mohli, což se taky stalo. Ale o to teď nejde. Teď jde o to, že ten Smetana na tom příšerném osudu, to znamená pronásledování kolegy, nepřízeň i nakonec na sklonku života profesní, kdy se musel doprošovat, aby se dostal do Národního divadla jako divák na svou Libuši, kterou napsala a prosil ředitele, jestli by nemohl dostat lístek aspoň za sloup, že nemá peníze na to, aby měl sedadlo. To je dopis, který taky mám doma faksimile. Zdravotní, protože ta nemoc mu nejenom, že neslyšel, ale trpěl kožníma příznakama, špatně viděl, zuby ho bolely, furunkly po celým, no prostě hrozný a v tomhle tom psal tu nádhernou muziku, jako jsou třeba ty dva poslední kvartety. On kdyby psal jenom komorní hudbu, tak byl světovým skladatelem Kam se hrabe Brahms. Ty opery se zasloužily tedy o národní obrození, klobouk dolů, všechna čest, ale to, co dneska promlouvá, to je komorní hudba. Já bych hrozně rád využil té příležitosti, že jsme tady a že jste mě umožnil to sem přinést a pustil takovou ukázku, ve které se skloubí hned několik aspektů toho, co jsem tu říkal. Za prvé, Smetanova genialita, hluboká muzikalita. Za druhé, úžasná klavírní virtuozita, protože tohle mohl napsat jenom virtuoz, který byl listova formátu. Za třetí, smysl pro humor, protože je to z českých tanců, skladba, která se jmenuje Medvěd, a její podtitulek Smetanou tedy daný je Já si tě má milá nevezmu, že podobáš se medvědu, což s sebou nese Grano Salis. A v neposlední řadě úžasná interpretace. Je to live záznam, čili to není stříhaný, stylizovaný. Je to tak, jak to vyšlo naživo s Lávkou Wernerovou Pěchočovou. Tu nahrávku můžem pustit, protože je naše. Je to z pořadu, který já jsem spolupořádal s ní a hlavně to natočil její manžel, můj kamarád Petr Werner, který nejenom, že se nebude zlobit, ale bude celý na rozpacích z toho, že se to sem přines a bude rád, protože je to skutečně mimořádný dílo a já bych rád, aby ten, kdo na to teď kouká, si pustil pořádně zvuk do reprobeden a uslyší Smetanu, jak ho nezná. Ano. Tak děkujeme, jsme připraveni na tuto ukázku, Martina. Ano. Tak užijte si to nahlas.
tady divákům prozradit trošku. Nám je tady zima, my jsme tady cvičili během toho klavírního příspěvku, tak jsme se trošku zahřáli. Teďka, protože čas kvapí, rád bych se dostal i k tématům, které jsou aktuálnější než hudba a Bedřich Smetana. Nicméně chtěl bych přejít přes otázku, jaké bylo duševní zdraví našich předků. Co se o tom ví? Je tahleta oblast nějak zmapována? Víte, je do určité míry, ale je to nesmírně těžké, protože například náhled nebo názor na to, co je to duševní porucha, se jako dramaticky proměnil například během 20. století. Dneska jsme mnohem tolerantnější k mnoha projevům, které byly ještě v 19. století prakticky netolerovány. Například sexuální preference, například, já nevím, je toho víc, konzumace nealkoholických drog nebo podobně. Na druhou stranu jsme zase vnímaví vůči poruchám, které nebyly dřív vůbec rozpoznávány, jako je ADHD, jako syndrom hyperaktivity s nepozorností nebo nepozorností s hyperaktivitou. Jak se někdy říká dřív, vezměme si 19. století, se říkalo línej, teď se říká depresivní, dřív se říkalo blbej, teď se říká dyslektik, dřív se říkalo spratek, teď se říká ADHD. A takhle bychom mohli dál poruchy příjmu potravy, posttraumatická stresová porucha. To jsou všechno vynálezy nejdéle 60. let. Ano, ale tyhle století. Ty poruchy byly už tehdy. No jo, jenže to nevíte, jestli byly, protože se tak nejmenovaly a nebyly takhle rozpoznávány. Čili to je první problém. Druhý problém je podobný jako třeba v kriminalistice, kdybyste porovnával kriminalitu a říkal byste, no tak dneska je to paráda, protože vůbec nejsou kasaři. To souvisí s tím, co říkal Werich. Jo? Nejsou kasaři, protože nejsou kasy. A nebo byste říkal, to byla idyla v 17. století, vůbec jako krádeže aut byly na nule. No, pochopitelně. A já to říkám proto takhle, že to ukazuje ten princip, proč je to porovnávání těžké v oblasti duševních poruch. Je pravda, že jsou poruchy, u kterých víme, že se táhly celými věky, od ajurvédy, od starého Řecka až do teďka, které byly vždycky více méně označovány jako šílenství, ať už to byla maniodepresivita, čili bipolární porucha, nebo úbytek kognitivních schopností, taková celková, dneska říkáme demence, česky se říkalo dřív zblbělost, a nebo psychotické projevy šílenství. Třeba ten pojem deprese prodělal celou řadu proměn. Pro těžkou depresi se vžil dřív název melancholie, ten už se tolik, v medicíně už se nepoužívá prakticky vůbec, ale v literatuře z té doby se ho běžně dočtete. Takže jsou diagnózy těch velkých duševních poruch, jako je, řekněme, když to shrneme, schizofrenie, bipolární porucha a demence, pro které jsou předobrazy v historii sahající, kam až paměť lidstva sahá, a jsou mapovatelné a vysledovatelné u různých učenců, kteří je popisují od Hippokrata až přes Vesália, já nevím, až do současnosti. A pak jsou nemoce, které vůbec porovnávat nemůžeme, můžeme jenom předpokládat, že také existovaly, tak jako rozborem mumie egyptské můžete usoudit na to, že už tehdy existovaly zřejmě pohlavní choroby, protože je aterosklerotický nebo nějaký syfilitický plát na aortě, ale jsou to takové jaksi střípky, ze kterých si ten skutečný výskyt v té populaci nemůžete zrekonstruovat. Už proto, že vinou té vysoké úmrtnosti, která byla dřív jako daleko vyšší než teď, se lidi řady chorob vůbec nedožili, protože umírali na ty nejdřív na infekce. Do konce 19. století byla metla, já nevím, u dětí, černý kašel, záškrt, neštovice předtím, až do nástupu očkování a podobně, což vedlo k tomu, že se podstatná část populace nedožila dalších chorob, které přicházejí, řekněme, ve středním a vyšším věku. Čili když umřete v dětství na záškrt, tak už neumřete na infarkt. Pak přišly ty kardiovaskulární poruchy. V době mého dětství umírali naši dědové v 60 na infarkty.
když jsem dospíval nebo studoval medicínu, tak už umírali v 80 na rakoviny. A dneska umírají v 90 na Alzheimerovou demence, protože zásluhou ty zlepšující se péče a možnostem medicíny v péči, třeba velkou zásluhou i profesora Vidímského o to, že ubyla úmrtnost na infarkty myokardu tím, jak se zorganizovala dostupnost těch zásahů po té, co se u vás zjistí infarkt až do doby, než vám prošťouknou tu koronárku, tak klesla úmrtnost na infarkty, jenomže tím se zvýšila populace, která se dožije těch rakovin, tím, jak se zlepšila onkologická péče, tak se zvýšila populace, která se dožije degenerativních poruch a už proto se to těžko porovnává, protože těchto poruch bylo v historii nepochybně mnohem míň, protože se jich většina lidí nedožila. A kam to povede, když ten fyzický věk se neustále prodlužuje, ale v podstatě nemoci jako Parkinson a Alzheimer už napadají mozek a vědomí člověka a tam už není co prodlužovat? To je dobrá otázka, na kterou, myslím, existuje v současné biologii odpověď, že bez ohledu na to, kdyby se podařilo nějakým zázračným způsobem, jakože ono to nejde zas tak rychle, většinu chorob existujících nějakým způsobem vyléčit nebo zbrzdit, zastavit nebo jim zabránit, tak stejně by se za určitou limitu, která se typuje tak na délku života kolem 120 let, ten život už prodloužit nepodaří, protože je to otázka zkracování telomer, což je jev, ke kterému dochází při buněčném dělení. A protože naše buňky se neustále dělí a obnovují, některé odumírají, vznikají nové, vy už dávno nejste ten pan Dvořák, který by tady seděl před 10 lety, už jste vyměněn a já taky. Tak při každém tom procesu toho dělení tam dochází k malinkému posunu, protože starší a starší a starší a ty naše vnitřní hodiny nám jaksi z toho knotu ukrajujou a tu limitu to má někde kolem těch 120 let a dál už ten proces jako nemůže fungovat. Musel by se stát nějaký zázrak, že by někdo i tenhle problém vyřešil a vyřešil teda problém nesmrtelnosti, ale v to nevěřím. Čili tam je nějaká hranice, za kterou to nepůjde, ani kdybychom byli všichni zdraví. Takže jednoduchá odpověď na vaši otázku je, že se nestane celkem nic, ať už budem nebo nebudem umírat na choroby, díl jak v průměru 120 se nedožijem. Můžeme mluvit z psychiatrického hlediska o nějaké predikci naší psychické konstituce? Můžeme, také se o to mnozí snaží, ale mohu vám říct, že je to nesmírně obtížné, protože vy třeba ani v jednotlivých případech, které znáte a které oddiagnostikujete a víte, co je to třeba za chorobu, tak nemůžete ani náhodou předvídat, co ten člověk udělá. Například se domníváte, že už je z deprese venku, všechno proto svědčí, žádné známky sebevražedného chování nevykazuje a vy ho propustíte, rodina se s ním obejme a on pak na nejbližším mostě skočí a zabije se a nikdo tomu nerozumí. A to se stane. A stane se to proto, že prostě ani současná věda neumožňuje věštbu nebo neumožňuje hádat z křišťálový koule a zrovna tak je tomu i na té populační úrovni. Jsou preventivní opatření různá, nebo genetické poradny a podobně, ale stejně ten osud, který je nám do určité míry dán naší genetickou výbavou, se podaří modifikovat jenom do určité míry, ale nikdy úplně odvrátit. Takže vy můžete některá rizika snížit, já nevím, tím, že nebudu kouřit, tak i když mám třeba geny pro rakovinu plic, tak jejich působení oddálím možná za hranici svého života, jenž je mi vyměřen z jiných důvodů. A kdybych kouřil, tak umřu dřív. Ale když je nemám, tak můžu umřít s doutníkem ve 115 letech a všichni budou se divit, jak je to možné. Právě proto, že u těch duševních poruch v tom vztahu mezi naší vrozenou zranitelností a vnějšími událostmi tomu, jak nám jde život, jak žijem, jestli žijem zdravě nebo ne,
je asi takový vztah jako mezi tělesnou výškou a schopností hrát košíkovou. Jo? K tomu, když jste vysoký, tak máte dobrý předpoklad k tomu být dobrým basketbalistou, ale samo o sobě to nestačí, protože můžete být nemotorný, krátkozraký, neumíte driblovat, nemáte smysl pro kombinatoriku herní. Můžete být o trochu menší, ale můžete být mrštnej, dobře střílíte a tak, čili jste na tom líp než... Ale statisticky neznám úspěšné družstvo basketbalistů, který by bylo složeno z trpaslíků. Čili ty geny nastavují nějakou pravděpodobnost, se kterou vás určitý osud nemine, ale pořád je tam prostor pro toto nějakým způsobem modifikovat. To znamená, když jste menší, můžete hodně trénovat a můžete se dostat na toho, kdo je sice větší, ale je nemotorný. A ten prostor tam pořád je. U některých těch chorob je větší, u některých je menší, některé víc závisí na tom, jak vám jde život. Ale u všech je tato souhra těch vrozených vloh a řekněme toho, jak vám jde život. To znamená, že já, když bych byl teoreticky maniodepresivní a můj syn... Je nějaká procentuální pravděpodobnost, že on by mohl mít tu poruchu taky? Je, nepochybně. To tam zrovna dost velká. Podívejte, heritabilita je takový zvláštní ukazatel, který má, je to takový zlomek, který vyjadřuje poměr mezi variabilitou těch vnějších vlivů a variabilitou toho fenotypu a variabilitou genu. A pohybuje se mezi nulou a jedničkou. Nula je nulová heritabilita. Jako, že do vás udeří blesk, když jdete v bouřce, tak to se nedá zdědit po tatínkovi. A jedna je stoprocentní, přesto vlak nejde, to je třeba vaše krevní skupina. Máte A, B, 0, RH, plus, minus a přesto vlak nejede, to si nevyměníte. Za cenu toho, že byste to nepřežili. A mezi touhletou nulou a jedničkou, nebo kdybychom to vyjádřili v procentech, tak mezi nulou a 100% heritabilitou se pohybuje většina chorob, včetně duševních. A ty duševní ku podivu mají tu heritabilitu poměrně vysokou. Například choroby autistického spektra, jako je schizofrenie, jako je autismus a podobně, ty mají heritabilitu kolem 80%. A taková bipolární porucha jí má o něco nižší, řekněme 60%. Normální unipolární deprese, kterou každý nebo mnoho lidí přičítá tomu, že se jim něco nepříjemného stalo nebo svý situaci, ta má heritabilitu pořád ještě kolem 40%, čili všude je prostor pro ty geny a dokonce u takových chorob, jako jste zmínil, je převážně v těch genech, jako je ta bipolární porucha. Můžeme nějakým způsobem hovořit u člověka o co je normální a co už je psychiatr, a co je porucha duševní. Ta hranice je nesmírně neostrá, rozmazaná a je taky předmětem mnoha sporů a dezinterpretací. Kdysi se říkalo, že k tomu, abyste se stal schizofrenikem, tak stačí přeplavat oceán z Evropy do Ameriky nebo obráceně, já už si nepamatuju, protože jsou různá diagnostická kritéria proto. Ale jsou příznaky, které jsou takzvané třeba u té schizofrenie prvního řádu, přes které vlak nejede, jak se říká, které když se vyskytnou, tak se po celé země kouli všichni shodnou na tom, že toto je choroba a že je to schizofrenie. A patří mezi ně třeba halucinace hlasů, který si o vás povídají ve třetí osobě. Jako, hele, on jde, teď zahne za roh, to by neměl, tam by ho mohlo něco přejet. A teď on to slyší, jako kdyby to šlo ušima. Takový příznak, když máte, tak celá země koule se shodne na tom, že je to schizofrenní příznak. Nebo pocit vkládání a odnímání myšlenek, že vám někdo cizí vložil do hlavy myšlenky a že to, co se vám teď v hlavě děje, není vaše, že jsou to cizí myšlenky, který si ten dotyčný zase veme zpátky. Jsme měli pacientku, která byla studentka medicíny, byla na chemických praktikách a stěžovala si, no my jsme dostali písemku, v tu ráno mi někdo ukradl myšlenky, já měla prázdnou hlavu, prázdný papír, dostala jsem 4. A o přestávce mi ty myšlenky vrátil zpátky, a to už bylo houby platný, protože už bylo po písemce, tak to je další takový příznak. Ale bez těchto příznaků se ta hranice stále směrem k té normalitě rozmazává a zejména u takových poruch, jako jsou úzkostné poruchy nebo i deprese, když všichni jsme byli někdy smutní, to neznamená, že máme nemoc. Všichni jsme měli někdy strach, to neznamená, že jsme fobici nebo že trpíme úzkostnou poruchou. Tak tam ta hranice potom je arbitrárně dohodnutá a v medicíně se uplatňuje dvěma způsoby.
ten jeden odborný je, a to je pro doktory, klasifikační soustava, například diagnostický a statistický manuál, který původně vyrobila americká psychiatrická asociace, ale teď to převzala do značné míry i mezinárodní klasifikace nemocí, kde je to jako klíč k určování rostlin. Tam je vyjmenováno, jestliže máte pokleslou náladu tak a tak, více než 5 dní v týdnu, více než 14 dní po sobě. A teď si to můžete takhle odškrtat jako checklist a zjistíte, že když splníte ta kritéria, jestliže splníte aspoň 2 z těchto bodů a aspoň 3 z následujících, tak máte tu a tu diagnozu. A takhle je to tlustá kniha a jede přes celou psychiatrii. A je to jako klíč k určování rostlin. To pro normální pochopení toho, co je a co není nemoc, je nepoužitelný a taky nemá cenu teď, abychom si toho rozebírali dopodrobna. Takže takové to úplně nejhrubší vodítko je, když se cítíte ne ve své kůži, nebo někoho ve svém okolí vidíte, kdo se chová divně, nebo je nepřiměřeně smutný, apatický, nebo naopak patologicky rozjařený, chová se způsobem, který nekoresponduje s jeho předchozí povahou, tak si musíte vždycky položit otázku. Za prvé, jestli to není jenom úplně přechodný, že když si dá někdo trochu alkoholu, tak se rozjaří a vypadá na pár hodin jako v mánii, ale není. A za druhý, jestli mu to brání v jeho běžných pracovních činnostech, ve fungování v rodině nebo v trávení volného času. Jestliže některá z těchto oblastí je postižena tak, že on v ní nemůže fungovat, zatímco dřív mohl, tak už je to porucha. A to je kritérium, který je zhruba platný a dosti spolehlivý a každý se sám podle něj může zachovat. Vy jste ředitelem Národního centra duševního zdraví v Klecanech. Já jsem se dočetl, že probíhal letos nějaký výzkum, kde jste sbírali data o duševním zdraví české společnosti. Říkám to správně. Říkáte to správně a dokonce je to dost unikátní okolnost. Dnes řeknu, proč. Dělal to tým kolem doktora Petra Winklera, který u nás vede sociální psychiatrii, a jeho spolupracovníků, kteří se přímo zabývají tou demografií a epidemiologií nepřenosných chorob, který napadlo v roce 2017 udělat takovou průřezovou studii, ne na základě dokumentace, že by se šlo do kartotéky, kolik je kde pacientů, protože do tu psychiatrii se spousta lidí nedostane, ale jít do terénu k reprezentativnímu vzorku, tak jako když je průzkum veřejného mínění, reprezentativní znamená, že bude zhruba odpovídat populaci co do muže, ženy, staří, mladí, venkov, město, bohatí, chudí a tak. Kolik jich bylo? A bylo jich 3306, což je už jako hodně velký soubor, to je dobrá studie. V tom roce 2017, protože normálně třeba na průzkum veřejného mínění už se za dobrý považuje přes 1000, tak tady 3306, 154% žen, myslím. Takže to bylo jako velmi dobře postavený ta studie. Ale je to jako kdyby, protože oni nevěděli, že přijde jednou nějaký covid. A naplánovali si druhý sběr, druhý průřez na jaro 2020. To si naplánovali už v tom roce 17. A teď si představte, do toho přišel v únoru ten koronavirus a v květnu, kdy měla proběhnout ta druhá vlna té studie, vrcholil koronavirus a vrcholil lockdown zrovna. Nouzový stav. Čili vlastně ten sběr přišel v době, kdy už mohl zásah toho, co se stalo s tou covidovou infekcí, zmapovat jako dopad na duševní zdraví, protože žádná jiná tak obří proměna tam mezi tím nebyla. A ono, když to trošku nadnesu, abych upoutal ještě v pokročilou hodinu pozornost, to je jako kdyby tu studii založil pánbu, který věděl, že pustí koronavirus a chtěl vědět, co to udělá s duševním zdravím. Takže udělal dvě vlny v roce 17 a v roce 20. A teď ono jim to vyšlo, jako ne, že tak trošku, ale prostě naprosto přesvědčivě. Velká deprese, narostla prevalence, tedy výskyt. Jsou zveřejněny ty výsledky? Jsou zveřejněny v časopise Epidemiology and Psychiatric Science. Tak to si nečte kde kdo. To si nečte kde kdo, ale dá se to najít na mých webových stránkách a podobně. A ten výskyt, čili prevalence, což je výskyt na počet obyvatel, velké deprese vzrostl 3x. Sebevražedné myšlenky 3x. Úzkostné poruchy 2x. A vzrostlo sice poruchy spojené s alkoholem
to se ještě nezmapovalo, to vychází tak stejně, ale co narostlo ze 4 na 6%, takový to domácí záchvatovitý pití, binge drinking, kdy se prostě jednou za týden všichni ožerou do němoty, tak to jako narostlo velmi významně, vlastně o třetinu. Jo? Čili ten nárůst je velmi významný. Ku podivu se tolik netýká psychotických poruch, které, že ona už z podstaty věci a z definice, ta schizofrenie je do určité míry onemocnění, které souvisí s nedostatečnou vnímavostí vůči ostatnímu světu. Když halucinujete a žijete ve svém vnitřním světě, tak máte sníženou reaktivitu na sociální podněty a na vnější svět. A to se projevuje v tom, že toto onemocnění tolik nereaguje na to, co se děje, ale třeba ta deprese a úzkost ano. A zajímavé je, že v té době, kdy kolegové publikovali tuhletu studii, která byla zatím nejlepší na světě podle toho, jak byla založena a hlavně tím, že používal diagnostický nástroj, takzvaný MINI, to je Mezinárodní neuropsychiatrické interview, který slouží ke screeningové diagnostice. Čili to nebyly jenom dotazníky, jak se cítíte, ale aktivně ti sběrači šli nebo volali k těm respondentům. Zatímco ty ostatní studie byly buď na základě dokumentace nebo na základě dotazníků rozeslaných a vyplňovaných těmi respondenty, tak i ty studie další, které vyšly, jedna anglická, jedna americká, tak hlásí výsledky v podobném duchu, což ještě víc zesiluje platnost a signifikanci toho nálezu té skupiny Petra Winklera, protože když vám totéž skoro vyjde i v Anglii, i v Americe, jinými nástroji, jiným způsobem zjišťováno, tak už to není náhoda. A oni v tom pak pokračovali na podzim, povzbuzeni tím, že jim teda osud přinesl vlastně takovéhle výsledky, takže na podzim jeli znova. A tam pak zjistili, že ten nárůst už zdaleka není tak dramatický, protože samozřejmě ty duševní poruchy zareagovaly na ten covid, ale dál už reagovat nemůžou, tam už ta rezerva, jako kdyby se vyčerpala, tak to už jsou změny menší, ale za to se zjistilo, že ten covid má v oblasti duševního zdraví velmi nerovnoměrně distribuovaný dopad na různé skupiny obyvatel. Že dopadá nejvíc na zdravotníky, což je pochopitelný, to jsou ty lidi v té první linii vyčerpaný na jednotkách intenzivní péče, sestry, nedostatek, teď najednou velká zátěž něčeho, co si neobjednali a podobně. Ale taky například na lidi, kteří přišli o zaměstnání, kteří přišli o existenci nebo jsou nanucený dovolený, na lidi s pouze základním vzděláním. A to jsou skupiny, které jsou jaksi nadměrně zasaženy rizikem duševních poruch vlivem koronaviru. A co je zajímavé, a to je jedna studie, která je zahraniční, že lidé, kteří prodělali koronavirus, tak u nich vzrostlo riziko objevení se nové duševní poruchy. A u lidí s duševní poruchou roste riziko, že dostanou koronavirus. Tam je vzájemně zvýšená rizikovost, která není doví jak markantní, ale je statisticky významná. A jak se na tohle přišlo? Na to se přišlo takovou rozsáhlou studií, která zkoumala výskyt koronaviru na vybraných souborech nemocných s koronavirem a mečovaných bez koronaviru a naopak dopad na duševní zdraví u lidí, kteří prodělali a neprodělali koronavirus, čili takovým jako skříženým designem a porovnáváním těch rizik přišli na to, že tady ta vzájemná potenciace je. A ono to i dává docela smysl, protože když si uvědomíte, že duševně nemocní obecně mají nižší přístup jednak k hygienickým standardům, k osvětě, k běžné zdravotní péči, k prevenci, ať už to je nebo není chybou systému, ať už je ta chyba na jejich straně nebo na straně něčeho jiného, to nechme stranou, tak je to tak a je to tak po celém světě. Prostě když jste duševně nemocný a bolí vás zub, tak máte mnohem menší šanci, že vám bude včas a správně ošetřen, než když jste duševně zdrav. Nechme stranou proč. A zrovna tak naopak ten koronavirus zvyšuje, jedna zasahuje imunitní systém, který souvisí s obrany schopností organismu i ve smyslu stresu a tedy rozvoje například té deprese. A jednak napadá taky mozek. My jsme se nicméně dostali jako společnost do situace, kdy řešíme koronavirus ne. Já jsem tohleto slovo vlastně dneska vůbec nechtěl zmiňovat, nicméně asi se tomu neobráníme.
Nejenom z pohledu zdravotního, ale stalo se to určité politikum. Já mám ten pocit, že to politikum začíná vyhrávat nad koronavirem jako takovým. Je to bohužel pravda, ale zároveň se obávám, že se s tím nedá nic dělat. Protože každé velké společenské téma a probíhající vlna jakékoliv choroby se stane automaticky společenským tématem, ať chceme nebo nechceme, musí být politicky řešeno a tudíž je politiky uchopeno a zároveň taky zneužito. S tím nic nedaděláte, protože ty zákonitosti jsou takové, že politici se potřebují zavděčit, potřebují být znovu zvoleni a potřebují tedy vycítit jednak náladu obyvatel a jednak to, co se ukáže být jako správným řešením, což není vždycky to též, to se ukázalo při tom rozvolnění po té jarní vlně. A tudíž se z toho problému odborného dřív nebo později stane vždycky politikum. Čím moudřejší politik, tím větší prostor nechá k řešení těch odborných otázek a podkladů pro politická rozhodování odborníkům a tím méně se bude sám vžívat do role epidemiologa a podobně. Na druhou stranu budíš pro spravedlnost řečeno, že všechno to negativní, co tady vnímáme, jako třeba od zdi ke zdi, labilitu toho rozhodování, nestabilitu těch opatření, to je celosvětový fenomén. Stačí vytáhnout paty za humna a uvidíte, že to zdaleka není jenom atmosféra zdejší politiky, že stejné chyby naprosto, jak přes kopírak dělali po celé země kouli. To, že teď se zrovna daří líp Izraelcům očkovat, to je dobře, ale zase předtím se jim nedařilo zvládnout první vlnu, takže to je furt 50-50. A co je teda ještě pozoruhodnější, a to je pro spravedlnost nutné říct, že oni ani ty odborníci se mezi sebou neshodnou. Čím větší tendenci má někdo předvídat, tak tím větší chyb se dopustí. Buď má to štěstí, že se trefí, a nebo je proklet. A to se může stát oběma stranám. Zrovna tak se mohlo stát, že se krásně populace promoří, staří se ochrání a měli by pravdu všichni, kdo kritizovali restriktivní opatření. Další vývoj nahrál spíš těm, kteří byli ustrašení, ale to neznamená, že a priori měli větší pravdu jedni nebo druzí, když si to teď myslí, ale prostě proto, že předem nikdo neví. A můžete si vzít, a můžeme citovat nositele Nobelových cen v oblasti molekulární biologie, imunologie, infektologie, a oni se prostě na tom neshodli. A neshodnou se dodnes. A teprve historie je magistra, víte, ta teprve ty názory sjednotí a po bitvě je samozřejmě každý generál, každý pak bude vítěz, ale přiznejme si, že ti odborníci k jistotě těch politiků sami moc nepřispěli. Odložme teďka politiky stranou. Mě by zajímalo, co jako vy, jako psychiatr, můžete vyčíst schování z reakcí naší společnosti na tuto situaci. Co to o nás říká? Víte, psychiatrie je součástí medicíny a ta se věnuje individuálním zaprvé jedincům a chorobám a jejich onemocněním, nikoli v společenským jevům. Mm-hmm. Čili taková ta sociální psychologie je už jiná disciplína. Ta skutečně s psychiatrií přímo nesouvisí, i když láká k tomu, abychom s ní koketovali. Psychiatr, když je klinicky zkušený a dělá to už desítky let, tak mnohé vyčte třeba z toho, jak se někdo chová, jak gestikuluje, jak mluví, jak se vyjadřuje a může si ho v duchu nějak onálepkovat, ale nikdy ho nemůže veřejně z nějaké diagnózy obviňovat, jak někteří mají bohužel sklon, protože ho za A nevyšetřil, což je podmínka sine qua non. A když ho vyšetřil, tak to podléhá lékařskému tajemství a nemůže to napsat do novin. Takže prostě psychiatr se k tomu vyjadřovat víceméně nemůže, když někdo chce, podívejte se, prezident je takovej nebo makovej. To je otázka odhadu takových těch psychologů všedního dne, kteří si mohou dovolit popisovat chování těch kterých jedinců, ale to není součást psychiatrie. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že to chování je do určité míry určováno mainstreamem toho, co se děje v médiích, toho, co všichni slyší, protože je tam obrovský potenciál toho napodobování, to se šíří tak jako móda. Jeden začne nosit šálu takhle a za rok už ji mají všichni.
A takhle je to i s postoji a s tím. Včetně těch vzdorovitých, těch opozičních, které taky začnou jako vzdor vůči tomu establishmentu a posléze se zase rozšíří jako móda. Čili já myslím, že psychiatr by se k tomuhle tomu vyjadřovat neměl a myslím, že ani moc nemůže. Kromě toho, co přinesla ta studia, co už jsme si tu řekli, k tomu se psychiatr vyjádřit může, že stouply deprese, že stouplo sebevražedné myšlení, že stouply úzkosti. To je dopad, který je měřitelný, který je dokazatelný a není to dojmologie. Mm-hmm. Jaký podíl mají na chování nás média? Značný, proto mezi doporučeníma Světové zdravotnické organizace, jak zvládat psychologický dopad nebo dopad na duševní zdraví té covidové epidemie, tak mezi těmi doporučeními je doporučení nesledovat od rána do večera mainstreamová média a reportáže o nárůstu počtu nakažených a mrtvých a rakvých a mrazácích na Manhattanu a jedna tisková konference do druhé jako z pohádky do pohádky, protože to je skutečně mentálně nehygienické a je to nezdravý. Tím neříkám, že by se neměli obyvatelstvu poskytovat validní a věcné informace. To ano. Ano, a kde ty informace máme hledat a jak? Hledat je v osvědčených zdrojích, to už každý měl dost příležitostí k tomu, aby věděl, že nemá hledat na Sputniku nebo na nějakých trolech a podobně, ale na médiích, která si pro sebe už otestoval, do jaké míry korespondují s tím, co se skutečně stalo a stane. Samozřejmě, že doporučí se dají média, která jsou, abych tak řekl, pod veřejnou kontrolou, protože kdyby si dovolila šířit vyložené bludy, tak by na to dřív nebo později dojela. A není jich mnoho. A jsou to ty hlavní, jednak deníky, jednak i televizní kanály, ale hlavně nevěnovat se těm zprávám ani v těchto médiích neustále. To je otázka kvantity. Jako když vám bude kapat voda na hlavu jako na Špilberku, tak z toho dřív nebo později zešílíte, i když každá ta kapka nic neznamená. A i když je voda potřebná a žízeň máte. Takže takhle je to s těma zprávama. Samozřejmě, že nedostatek informací zvyšuje úzkost, ale přebytek informací o tom, že všichni umřem, tu úzkost zvyšuje ještě dramatičtěji. A platí zde to, co přírodě všude, že když je něčeho málo, je to špatně, když je něčeho moc, tak je to taky špatně. Tahle ta zvonovitá křivka platí skoro ve všem, včetně přívalu informací. Plus, tady dochází ještě k takovému zajímavému jevu, který je v biologii nesmírně rozšířen. A totiž, že když se přenáší nějaký signál, tím signálem může být třeba hormon, neurotransmiter, cokoliv, nebo taky slovo, tak je přijímán nějakým receptorem, nějakým přijímačem, nějakou anténou. A ve chvíli, kdy je toho signálu moc, například v té biochemii nebo v té neurologii, v neurofyziologii toho transmiteru, tak ty receptory na to reagují tím, že se stávají méně citlivými, protože se brání tomu nadměrnému přívalu, tomu zahlušení, čili jejich citlivost klesá. Takže když máte příval, a to platí i u těch informací, takže když máte příval toho, co všechno musíte a nesmíte, tak už se na to vykašlete. A to je důvod, proč tu podzimní vlnu jsme zvládli mnohem hůř, protože ta citlivost vůči tomu, co se po nás chce, klesla. Protože už to všechno moc dlouho trvá, ten příval je moc velký. A dochází k určitému znecitlivění té vnímavosti, k určité desenzibilizaci a ta vede ke snížení opatrnosti a vlastně k omezení takového racionálního vyhodnocení, co je nutný a co není nutný a šmahem to jde všechno do kopru, když to přeženu. A to je mechanismus, který se uplatňuje. Vemte si třeba, když žije někdo na samotě a dlouho nepřijde s nikým do styku a vy tam přijdete jako poutník, tak nejdřív teda vytáhne flintu a když zjistí, že jdete po dobrým, tak vám otevře celou náruč a je celý šťastný, že s váma může dva dny povídat, protože je nadržen. Ale vy má, i čerbáte vlastně. A tam je ta citlivost prostě nesmírně nabuzena, protože ono platí zase to, že když je toho signálu málo, tak naopak se ta citlivost zvyšuje. Čili když je něčeho málo, tak to vede k přecitlivosti, když je něčeho moc, tak to vede k necitlivosti a někde mezi tím je to optimum. Dobře, ale když si takhle budeme chránit to svoje nitro, nehrozí pak potom, že se staneme vlastně méně citlivými vůči okolí? To není otázka ochrany svého nitra, to je jiná otázka související s naší situací a otázka izolace. Já jsem teď mluvil s několika studenty, protože všichni řešíme problém distanční výuky
a jim nesmírně chybí ten sociální kontakt. A na všech stupních, od malých dětí, to vidím na vnoučatech, přes studenty gymnázií, dneska jsem zrovna hodinu s jednou mluvil z gymnázia FX Šaldy, která přišla udělat rozhovor a na tohle téma jsme přišli, až po studenty medicíny, s kterým přicházím do styku, ale teď bohužel jenom, nebo prakticky jenom přes obrazovku temného notebooku, u kterého ani nevím, jestli tam sedí nebo ne, protože mají ty kamery povypínaný. A to nesmírně chybí a chybí jim ty sociální interakce. A tady možná dojde na to, že si v takovém ďábelském experimentu, který představuje ta covidová pandemie, uvědomíme, jak důležité jsou mezilidské a to autentické, aktuální mezilidské vztahy a jak moc je člověk sociální tvor a že tou virtuální komunikací to nelze úplně nahradit a možná to bude mít důsledky, které ještě tak úplně netušíme. Spoustu lidí vlastně sdílí i názor, že tohle je cílené, že právě zbavení nás sociálních kontaktů v podstatě vrchnost nějakým způsobem přebírá nad námi moc. Já jsem s tímto názorem taky čet, ale já jsem dosud naprosto imunní vůči konspiračním teoriím tohoto typu, protože nikde nevidím žádné mozkové centrum, které by mělo moc tak složitý systém, jako je lidská společnost, tímhletím způsobem uvrhnout do nějaké katastrofy. Protože ve složitých systémech platí to, že věci se pohybují jiným směrem, než kterým jsou strčeny. Protože je to jako koule na kulečník. Vy nikdy nevíte, jak to nakonec všechno dopadne a může se to obrátit proti těm, co to vypustili. A toho jsou si všichni dobře vědomi. A těch center, která by mohla něco takového vypouštět, je zase tolik, že mají různé protichůdné zájmy. A hned opatro výš už je těch protichůdných zájmů, které každý hájí ty svoje miliardy, takže já nevěřím v to, že by složitý systém, jakým je lidská společnost na této zeměkouli, mohl být uvržen jaksi ve faleš tohoto typu. Já použiju jeden váš příměr, který se mi velmi líbí. Nechte vyšlapat cestičky v parku a pak teprve stavte chodník. Volte kompromisy selským rozumem. To se mi taky líbí, to při různých takových sociálně inženýrských záměrech vždycky připomenu. Ona to byla taková zásada, o které mi někdo vyprávěl, já nevím, jestli je to pravda, že takhle se chovali anglický architekti, když projektovali parky, že než ten park naprojektovat, udělat tam cestičky a pak všechny buzerovat, že nesmí šlapat na trávník, tak je lepší ho udělat, vysejt trávník, počkat, kudy se to vychodí a pak tam udělat cestičky a nemáte potom potíže s těma restrikcema. Co stále vy s tím myslel? A já jsem tím myslel právě to, že se má nechat pokud možno průchod lidské přirozenosti, přirozeným tužbám a přirozeným potřebám. A teprve, když je zmapujeme, tak určit pravidla, ve kterých mohou působit tak, aby se vzájemně nerušili. Že nejdřív vypozorujeme ten řád a pak ho zajistíme. Než abychom ho nejdřív násilím zajistili a pak zjistili, že jde proti přirozenosti. Myslíte si ale, že česká společnost je natolik vyspělá, aby věděla, co je vlastně pro ní to správné? To je rafinovaná otázka, nejsem si tím úplně jist. Na druhou stranu, kdo to ví líp? Ví to nějaký Deus ex machina, kterýho si sem pozvem a ten ví líp než my, co je pro nás dobré? Takže ona, ta demokracie, ze všech špatných systémů asi ten nejlepší. No. Proč si myslíte, že vlastně tyhle ty restrikce nebo plány, jak celou situaci řešíme, nemá jakoby světový model? Proč každý národ rozhoduje sám za sebe? Nebylo by snažší tohle to dělat globálně? To je velmi pozoruhodný. Copak globálně? To chápu, že moc nejde, protože mezi Inuity v Grónsku a jižními Korejci jsou některé nepřekonatelné rozdíly, ale v Evropské unii. A to je nesmírně pozoruhodné, protože si všimněte, jak se Evropská unie snažila o jednotný trh, o volný pohyb zboží a obyvatel. Schengenský prostor, to je dar, to je něco úžasného. A teď si představte, jak v té snaze tu Evropu jako řídit, i to, jak mají být vohnutý banány nebo okurky, a tak najednou ten covid to během noci vrhnul zpátky na úroveň těch národních států, který si zapikolovali ty hranice jak za studený války a je po Evropě. Najednou každý na sebe
a rakouský ministr zdravotnictví a český ministr zdravotnictví. Ono fakt je, že zdravotnictví nebylo, to bylo pořád v gesci těch národních států, ale ta politická opatření zvýraznila ten nacionální charakter toho sobectví, kde Švýcaři kopou na sebe, Francouzi kopou na sebe, my kopem na sebe a Evropa, ta se jenom nestačí divit. Schengen skončil, ano. Já doufám pořád, že se to nějak vrátí, všichni nějak doufáme, ale je to teda brutální ukázka toho, jak hluboce někde máme pod kůží vrostlou tu nacionální strukturu státního uspořádání současného světa a jak se automaticky vrátila zpátky, aniž se nás někdo ptal. A to, že to není bonmot ani spekulace, že to, co teď říkám, jako je vážný fakt, to je dáno nebo demonstrováno taky tím, že třeba to hledisko nebylo vůbec epidemiologický. Byla jedna chvíle, kdy mezi Prahou a Středočeským krajem byl epidemiologicky daleko větší rozdíl než mezi Západočeským krajem a Bavorskem. A přesto se zavřela hranice do Bavorska a ne mezi Prahou a Středočeským. Čili kdyby se řeklo ano, ale to je z epidemiologických důvodů, tak z epidemiologických důvodů se měla pozavírat Praha a Morava a já nevím co všechno a severní Morava od střední, ale ne jižní Čechy od Rakouska. Čili je vidět, že ten pes je zakopán jinde než v té epidemiologii. Ten je zakopán v té mentalitě. A vy sám se obáváte z nástupu totalitních mechanismů v naší demokratické společnosti nebo v systému demokracie, jakou ji máme dnes? Tak o tu svobodu se musí bojovat neustále. To je úkol na věky. Ta nikdy není vybojována. Čili ta obava je na místě vždycky, ale myslím si, že není aktuální. Že jednak pořád ještě, já to mám z druhé ruky od dcery, která je takový světoběžník, jednak záchranářka, jednak se pohybuje po Evropě a po třetím světě a naposled v Jemenu a v Afghánistánu a podobně, tak žijeme na jednom z nejpříjemnějších a nejluxusnějších kousků země vůbec. Protože se máme celkem dobře, nemáme tu až na ten covid teď žádné velké tragédie typu zemětřesení nebo podobných katastrof požáru, vezměte si půlka Austrálie schořela a cokoliv. Takže žijeme v jednom z nejpříznivějších kousků světa, měli bychom si toho vážit. A že nějak podobně to je, i když se třeba na tu politiku nadává a to, tak je to i v té politice, ono to se chce rozhlídnout za humna a zjistíte, že nikde to není, že všude je ten chleba po dvou kůrkách a ta politika vypadá velmi podobně, protože ona je naroubována na ty matrice, které jsou součástí lidství od nepaměti a celá ta historie se valí podobným směrem na všech frontách světa. Ano. Vy jste vnesl v jednom rozhovoru, který jsem sledoval, zajímavou myšlenku nebo názor, že pronikají k nám levicově totalitní tendence v anglosaském světě, respektive na akademické půdě. Je možné, že se přesunou k nám a co to je pro nás za nebezpečí? To je jedno z nebezpečenství, nikoliv nějak alarmující, ale ono dřív nebo později se všechno, včetně zvyků, módy, McDonalda, já nevím čeho, jsem z toho anglosaského světa převalil. Třeba různě mitigováno, nebo ne v té původní podobě. A mnoho z toho bylo nesmírně pozitivních, to jako pro spravedlnosti řekněme, že zaplať pánbu za to. Ale tyhle ty jevy, které jsou velmi znepokojivé v Severní Americe teď a v Anglii, a o kterých mám zprávy od kolegů z univerzit, a taky z tisku a z médií, tak tam nebezpečí je, že by to mohlo přeskočit sem, i když to je, ta naděje je v tom, že to není úplně v souladu s naší mentalitou a s našimi zvyklostmi a taky s mentalitou menších národů. Ono to trošku souvisí s takovým tím velmocenským, paradoxně to řeknu, pocitem méněcenosti. To je něco, co měli Američané a Rusové trochu společného, takovej ten velikářský Minderwertigkeitsgefühl. My máme největší, ty Rusové, že my máme největší třešně na světě a největší rybíz na světě a nesl rajčata. A přitom zároveň pořád na podhoubí toho velikářství byl ten pocit méněcenosti a toho zahlížení do toho úspěšného
kapitalistického světa. A naopak ti Američani, tak ti zase jsou roztomilí tím, jak v některých oblastech života se projeví přes veškerou technologickou pokročilost a vědu a přes všechno nesmírně naivně. A mají defekty v oblastech, ve kterých zase malé národy, jako jsme my, Izraelci, Slovinci, máme celkem jasno. A ti Američané, já si pamatuju, když jsem s nima na mnoha úrovních, třeba i v té psychiatrii jednal, tak pro ně byly státy Minnesota, Texas, Georgia a podobně. A to ostatní byl rest of the world, zbytek světa. Vrchol toho je, když vám řekne čínsky, to já neumím, ale vy jste z té Prahy, tak byste mě mohl trochu pomoct. Tak to je karikatura na to, jak vnímá svět příslušník velkého národa, takový ten průměrný redneck Texasan. A jak ho vnímáme my, kteří jsme neustále byli pod nějakým tlakem těch sousedních velmocí. Vy sám byste dokázal nějak definovat takové to naše, tu typologii toho češství? Jo, dokázal, ale zároveň hned předešlu, že já moc na národní povahu nevěřím. Já si myslím, že ty národy, když se jim připraví podobné podmínky, tak produkují podobné chování. Vy jste ty Švýcaři, kdy říkala mi právě kamarádka, dcera, že její kamarádka je cukrářka ve Švýcarsku a tam za ní kdo si přišel a říkal, když si někdo objedná větší množství cukroví, tak musíte nahlásit jméno a adresu, protože je podezření, že se u něj sejde větší množství lidí, což je narušení lockdownu. No to jsou 50. leta tady. Čili i Švýcarům, když se připraví podmínky, tak mají. Tak když jste se ptal na tu nějakou parafrázi nebo bonmot, který by charakterizoval českou povahu, tak já bych řekl, před pány stýská si zavratý výská si. A jsou nějaké aspekty pozitivní, které by nám, kterým se třeba upínat, abychom tuhle tu dobu, o kterou si všichni myslíme, že je hrozná, že jo, v uvozovkách, když nevyjdeme za hranice, za ty naše humna, tak jak ji přečkat, k čemu se orientovat, na nějaké tradice se třeba zaměřit? Tak určitě jo. Velkou roli v tom hraje kultura, která zrovna teď dostala velice na frak a snaží se to zachraňovat různými streamováním a distančním. Například s panem profesorem Cyrilem Hešlem. Ale i třeba muzikou, baletem, výstavama virtuálním a podobně. Není to ono, ale přece jenom. Udržovat určitou kontinuitu, určitou zakotvenost v naší vlastní historii a sebevědomí na to dobrý, co jsme. On ten český komplex méněcennosti, který taky existuje, abychom jenom ho nehledali u těch Rusů, kdy jsme si mysleli, že všichni a že co je zahraniční a to je lepší a pak najednou zjistíte, že ty české jogurty jsou vlastně nejchutnější, ale trvalo mi to 30 let, než jsem na to přišel. Tak být pyšný na to, co jsme dali světu a na co pyšný být můžeme. Je toho dost. A není to jenom hokej a není to jenom Nagano. Tak je to zejména v kultuře. Je to i ve vědě a je to v literatuře. A druhá věc, komunikovat. To je další věc, která dostala na frak, ale skupinky přátel. To, že tady spolu sedíme teď bez roušky. To, že máme s kým se scházet, že máme takové svoje názorové bubliny, s kým si vyměňovat, ujišťovat se v tom, že jak vidíme svět, že ho vidíme podobně. Sdílet přátelství, sdílet hodnoty, sdílet společné zážitky, popovídat si, dát si doutníček, vínko s těma kamarádama, se kterýma vás to baví. To je nesmírně zdravý a to je teď hlavní psychoterapie, kterou všichni máme a je dobrý to pěstovat a rozhodně se toho nevzdávat. Určitým fenoménem 21. století jsou i sociální média. To všichni víme, všichni nebo většina z nás na nich funguje, působí. Nicméně, co říká o nás naše chování na nich? Je v psychiatrii nebo v psychologii už nějaký tým nebo nějaký proud, který mapuje tohleto chování? Dalo by se říct ve většině i negativní chování, takové urážlivé. Je nepochybně, že každá diskuse otevřená ano. Pod nějakýma blogama nebo podobně, ano. To je stoka, to je jako žumpa. Proč? Protože je do značné míry anonymní. Teď už méně, ale ono lidem odtrhnulo, takže už neanonymně taky produkují ledacos. A je to, a zase pro útěchu bych řekl, já jsem si nejsi říkal, to je strašný, že jo, co tady ty lidi všecko píšou.
že vůbec někdo s něčím vyleze, protože každý, kdo se někde objeví, tak je okamžitě torpédovaný takovým hnojometem, ať zleva nebo zprava, ze zdola, ze zhora, vždycky. Neexistuje názor, který by byl třeba přijat a respektován, už proto, že prostě vždycky je tady nějaká jiná názorová bublina. Ale to neznamená, že by ta diskuse neměla být kultivovaná nebo věcná, nebo že by musela být vždycky vulgární, anonymní a hnusná. Mám několik známých a kamarádů a dokonce přátel i mezi politiky a to, co oni někdy dostávají, to je něco neskutečného. Ale pro útěchu a zase pro zvednutí sebevědomí toho národa bych chtěl říct, že to je takhle naprosto stejný po celé země kouli. Naprosto stejný. Vím od svých amerických přátel, že to jsou stejný hrojomety, stejné diskuze, stejné výrazivo, byť třeba v přechladu. A je to tak v Německu, je to tak ve Francii. Či myslet si, že někde je ta diskuse kultivovanější, to je jenom nedostatek informací. Jak reagovat? Nebo jestli vůbec reagovat? No asi ignorovat. Ignorovat, protože jinak se do toho, to k ničemu nevede. Přesvědčovat přesvědčené nemá smysl a přesvědčovat nepřesvědčené nelze, takže vlastně ono s tímhletím zápasit ani dost dobře nejde. To se musí nechat vykulminovat do určité koncentrace, kdy se ten roztok té močůvky jako vysítí a koncentrovanější už být nemůže a dál už to pak nejede a ten prostor pro tu slušnou věcnou diskuzi tam vždycky zůstane a důležitý je tu letovou hladinu neopouštět. Podle jakého vzorce nebo na naši psychiku působí informace, které se k nám dostávají? No to záleží na tom, zaprvé, jestli jsou nebo nejsou v souladu s tím, co chceme slyšet. Většina lidí totiž slyší to, co chce, a ne to, co ve skutečnosti někdo říká. To ví každý, kdo kdy promluvil do médií, do rozhlasu třeba, že dostává potom dopisy a ohlasy, ze kterých vyplývá, že ten člověk rozuměl tomu, co jste řekl, úplně opačně, než jste to myslel, což může být vaše chyba nesprávného vyjádření. Ale to, že jsou ty ohlasy protichůdné, svědčí spíš o tom, že jsou protichůdně vnímány a že tedy u poloviny to chyba je, u poloviny to chyba není. A je to někdy až s podivem. Jo, můžete říct, že třeba dneska je poměrně zimní počasí, ale není krutá zima a ozvou se hlasy, které řeknou, no on říká, že je krutá zima, přitom je poměrně mírné počasí a vy s tím nic nenaděláte, protože prostě každý slyší to, co chce. Za druhé záleží na tom, jestli by vůbec o nějaké informace stojíte a za třetí, jestli ty informace snižují vaši hladinu úzkosti, která je způsobena nejistotou. Vy když se v něčem nevyznáte, ve své situaci nebo v problému, který před vámi stojí, tak potřebujete informace, abyste tu nejistotu snížili. Že? Informace snižuje entropii. A jestliže tuto funkce plní, no tak je přijímáte, kvitujete s povděkem a působí to na vás dobře a jste za ně vděční a obohacuje vás to. Jednak vám to snižuje úzkost, jednak si z toho můžete něco zapamatovat. Když to tuhle funkci neplní, no tak vás to může dráždit, iritovat, přesycovat, alergizovat, cokoliv. S informacemi to je jako s chemickými působkami, s práškováním, s genama. Mutují, kolují, kopírují se. Já teď uvedu jeden příklad. Já jsem viděl na ČT3, to je program pro seniory, který teda to běží všude na všech programech České televize, takový spot. V podstatě jde o poděkování za práci zdravotníků, kde se dusí nemocný s přístrojem dýchacím na obličeji a vlastně ho zachycuje v posledních okamžicích toho, než se udusí. Jak se na tohleto dívat, jak tohleto vnímat, jak tohleto vysvětlovat? Proč Česká televize, která je veřejnoprávní médium, v podstatě pouští do programu pro seniory tenhle ten spot? Já to nevím, já teda jsem program pro seniory, ač v tom věku... Ještě tak se na něho nedíváte. Ještě nedívám, ale nikdy to nestihnu. Ono to vysílá nějak jenom přes den, nebo co, prostě večer už to není. A jednak nejsem na psychologii mediálních prezentací odborníkem, ale zdravý rozum vám dá, že když chcete seniorům ukázat něco, co postaví ty
zdravotníky do pozitivního světla a má ve vás vyvolat vděčnost, tak je to vlídný pohovor, vlídné vzatí za ruku ve chvíli nějaké slabosti, ale strašit vás dusícím se pacientem, to bych asi jako režisér spotu nevolil, ale neviděl jsem to, čili nechci to kritizovat. Mm-hmm. Jsme začali uměním, vraťme se k němu zpátky na závěr. Já jsem jako umělec zaznamenal za poslední období určitý názorový propad u nás umělců, jakoby jejich hodnota ve společnosti, jaká je. Já jsem si vždycky myslel, že umělci pro společnost jsou určité osobnosti, ke kterým zhlížíme, čteme si o nich rozhovory, v časopisech mají určitý kredit. Teď se tohleto obrátilo. Proč tomu tak je? Já si myslím, že se to neobrátilo. Že se uměle dostali do situace, která takhle vypadá. Ale s tím kreditem to nesouvisí. To je moje hypotéza. Hned vám řeknu proč. Ono to, jakou v očích veřejnosti má, která profese, hodnotu, respekt nebo statut, je velmi ošidné. Já si pamatuju na počátek 90. let, kdy se dělala anketa, ve které měli ti respondenti seřadit zaměstnání podle prestiže. Ano. Takže na prvních místech byli ti lékaři, piloti, architekti a já nevím, co všechno, a pak taky umělci. A učitelé byli asi pátí. A někde na konci byli, já nevím, uklízečky a to. A stejná studie, ale s odstupem, jim dala seřadit, kolik by které profesi přiznali měsíční plat. A ten žebříček byl ku podivu velmi odlišný. Ti na těch prvních, a ti učitelé byli těsně před těma uklízečkama někde na konci, já už si to přesně nepamatuju, ale vím, že zatímco v té prestiži deklarovaný byli na začátku, tak kolik bychom jim přiznali, těm učitelkám, od první do devátý, tři, tak ty byli někde na konci. Což vůbec nekoreluje, tak co teda? Jako když má někdo vysokou prestiž, jak by to měl dělat zadarmo? Nebo, a co tím chci říct? To, že se teď umělci dostali do situace jako na tom druhém seznamu a musí jít ke kase v Lidlu a podobně, to neznamená, že tím jaksi to poslání nebo ten statut toho, co dělají, nějak trvale klesnul v historii nebo v té společnosti. Podívejte, dlouhodobě se vzdělání považuje za atribut a za něco pozitivního, kýženého, všichni chtějí dopřát svým dětem vzdělání a podobně. Ale já řeknu, když budou stávkovat varhaníci nebo když budou stávkovat historici umění, tak se vůbec nic nestane a nikdo to ani nepozná. A když budou stávkovat popeláři, tak je třetí den už celé město auf a je to velký problém. Znamená to, že to nějak mění statut toho poslání nebo toho neznamená. To je prostě spleteno z mnoha jiných pramenů a okolností, než je pouze momentální situace. To bych vás chtěl utěšit. Ano, dobře, děkujeme. Právě to potřebujeme. Já jsem se na to zeptal trošku cíleně, protože spoustu mých přátel klesá na mysli. Spoustu umělců se to pochopitelně dotýká, hledají si nová zaměstnání. No nic, otočme list. Už budeme končit. Budeme za chvíli končit. Už bývá na minuta, ale diváci si to můžou pouštět na etapy, ten rozhovor, kteří přišli pozdě. Poslední otázka. Náš svět se nějakým způsobem proměňuje, to všichni vnímáme, cítíme. Možná řada z nás to vidí jako negativní, nicméně z vašeho pohledu, jakou tu proměnu bychom my si sami měli vizualizovat a k ní jít jako cíleně? Využít toho, co se teď děje. Když se vrátím k tomu začátku, tak jako v tom Verichově dopise, aby každý den byl o trošku lepší než ten předchozí, to znamená nevěřit na úplné zázraky a skoky vpřed, ale na takové to drobné v uvozovkách sociální inženýrství, což je něco jiného než to velké,
na ta drobná vylepšení, která můžeme našim životům poskytovat ve všech oblastech toho, co děláme, ať už jsem cukrář, hospodský, doktor, nebo baleťák, nebo kdokoliv, tak vždycky to jde dělat trošku líp a trošku najít něco jiného a tu společnost celkově vylepšovat, vylepšovat i vzájemnou komunikaci. A ta perspektiva, kterou bych rád viděl před náma jako vizi, je doufat v to, že přece jenom to očkování a taky to promoření povede ke zvládnutí té epidemie natolik, že se vrátíme do původního chodu života, že se například znova vrátí schengenský prostor, byť bohužel už bez Británie, že budeme zase volně pohybliví po všech koutech světa, že nás nebudou nikde lustrovat, filcovat, testovat, dokazovat, že jsme byli očkovaní a podobně, a že se budeme moct bez zábran stýkat a scházet v jakémkoliv množství, třeba na stadionu. Děkuji vám, pane profesore, za dnešní večer a za vaše myšlenky. A já vám děkuji za moc hezký prostředí a velmi inspirativní otázky. To mě překvapilo. Rád bych se rozloučil i s vámi diváky, kam vlevo, vpravo, tam. Já bych se s vámi chtěl rozloučit, doufám, že jsme vlesli do vašich pokojů, kuchyní, kdekoliv následujete, něco pozitivního, něco k zamyšlení. Pokud můžete podpořit tento neziskový cyklus, přispějte nám na darujme.cz jakoukoliv částkou a já se s vámi budu těšit za měsíc, snad zase z Verichovy byli naviděnou. Mějte se hezky a šiřte dobro.